Takže tady sedíme na Dutch Gaming, vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. Jak jste si mohli všimnout, nacházíme se opět ve Štětíně. Ano, a je to video na přání od jednoho z vás. Z komentářů. Já to nebudu nějak prodlužovat a vše si dořekneme po intru. Tak, já vás vítám zpátky po intru. A jak jste si mohli všimnout, nacházíme se úplně někde jinde než minule. Nacházíme se vlastně na dopravním terminálu Kolontaja. Máme dneska na to autobus MAN Lion City A21. Pojedeme linku 63. Já si nahodím baterky, abyste to viděli. Odsud z Kolontáje na Školvin. A nebudu to nějak prodlužovat. My se koukneme na jízdní řád a je to linka na cca 50 minut. Nebo ne na 50, jako pokud bude zpoždění, tak je to jasný to, že to je na 50 minut, ale cca na 45 minutek. Takže taková příjemná linka. My máme odjezd za cca 2 hodiny. Takže já si tady přehodím čas, jak vidíte. Máme odjezd 14.07, tak si tam dáme 14.05. My si totiž nastartujeme. Zařadíme. Odbrzdíme. Tak. Za mnou stojí nějaký man, tak mu rychle uhneme. Vidím, že lidi se nám už sem ženou. No, ani nemusím dávat blinkery, ale tak. Už jsem zvyklý a budou nám lidi nastupovat a už. Oni budou chtít ty zadníma, že? A, už. Stěžujete si na velkou zimu, jo? Dobře, tak za 2,70 to máme tady. Stěžujete si na velkou zimu, tak já vám tady zatopím, dobrý. Tak. Ano, tady. A 2,70. Tady šup, naschle. Už jsem pustil topení. Nemůžu za to, že to chvilku trvá. Hlavně máme léto, to můžete být rádo. Ono je léto a vy si stěžujete na příliš malou teplotu v autobuse, jo? To však tady je 15. To však byste měli být ještě rádi. Protože tady vůbec je nějaká teplota. Tak, my odjíždíme. Zapneme si to navigaci a vyjíždíme směr Školvin. Następný přestanek Němcevíča. Tak, příští zastávka je Němcevíča. Jinak nevěděl jsem už, jaký autobus zejít a byl mi blbý dvakrát po sobě na Štětín brát Solaris Urbino. Tak jsem trošičku přemýšlel a napadlo mě sem vzít nějaký man, no a když mám tady ten model, tak proč ne tady? Ježišmarja, Němci si stěžují, když jdu 15 za hodinu. Já jsem si potřeboval ten kruhák najet, jako to si myslíte, že jako pojedu na koleje nebo co? Tak Němceviča tady pachal, hlavně na ten Mergl, nechápu, kdo tady parkoval jak dement. Co paní, jde s námi? A už jo. Dobrej. Jinak děkuju vám za... Zahlasím. Następný přestanek. Bogu chvály. Tak, Bogu chvály. Příští zastávka, to je vlastně netka tady za rohem. Jinak co bych chtěl říct, tak je děkuju za ohlasy u minulých videí. Velice si toho vážím. Jsem rád, že OMSI 2 je ten content, který vás baví. Takže aspoň vím, že to má cenu dělat i nadále. S tím, že pokusím se do konce roku to vždycky vydávat, a někdo bude vystupovat. Vždycky vydávat jednou za dva dny. Ale samozřejmě je vám jasný, že se to prostě nikdy nepovede. Dej.
kdo bude chtít lístek. Also ich bin heute den ganzen Tag unterwegs und deswegen brauche ich so ein Ticket, was für den ganzen Tag reicht. Sie wissen schon, eine Frage. Jasný. Klidně se. Hallo, ich möchte gerne Dankeschön. Cestující požaduje lístek. Jo, si nestěžuj, tady máš Tages karty, běž. Tak. Następny przystanek Cyryla i Metodego. Tak, přesně tak. Jinak to je ta, jinak to jsou ty linky, které teda zajíždí, jak jsem říkal minule, to jsme jeli podle mě asi linku, ne 57. Nějakou jedinou. Jo, vím, jakou jsme jeli linku. To bylo vlastně na, na Goclav, to je vlastně 58, pokud si pamatuju dobře. Tak vlastně tady to je, ta, tak tady to je vlastně, tady to byl ten terminál Kolontá, jo, kterém jsem vám povídal. Tak. Nechápu, jak tady mám ještě čekat minutu, když vlastně jsem tady, jsem docela jel jako pomalu, ale tak já se hádat nebudu. Ale aspoň si můžeme podívat na autobus, zase že trošičku popojedu po značníku. Jinak, abych pravdu podotkl, tak má to tři lakování, tady ten autobus, tak jsem vzal neutrální, bílý. Ostatní jsou Ligneta. A bylo mi blbý, že když jedeme v Polsku, jsem bral Lignetu, to už jsem radši vzal tady neutrální. Ve větších, ve častých toho případech to bylo asi neutrální. Si můžu kouknout dovnitř. No tam jsem nechtěl vidět, já jsem se chtěl kouknout na panely. Jo, ukazuje to i normálně naši příští zastávku. Takže jede někdo za námi? Ne, máme pohodičku. Ale jsem opravdu nadšený, to, že vás asi nejvíc baví Středočesko, takže plánuju ho natočit znova s nějakou pěknou linkou. Pokud mi máte nějakou linku na přání, to třeba ze Středočeska, kterou byste chtěli natočit, tak se určitě ozvěte do komentářů. Tak, máme 50, co neuškodí, že vyjedeme o 6 vteřinek dřív. Następny przystanek 1 maja. Ano, 1. maja příští zastávka. To je vlastně ta zastávka, o které jsem povídal v minulém videu. Tady jenom 40, dobře. Jinak je to ten samý autobus, který jste mohli vidět tehdy na mém druhém kanále, ale už je to trošičku delší doba, no a vlastně tady ten autobus, jak to říct. Jiná specifikace toho autobusu, je to vlastně jiný volant. Mlčte, jiná pokladná a to. Tak. Tady máme zase chvilku počkat, takže si můžem, no, ani nevím, co bych na tom autobusu jako porodk. Ukaž, jako to jsem nejel na chodník, nebo co, no, těsně. To se, stejně, jako máme 10 vteřin do odjezdu, tady s námi už jako nikdo nepojede. No, máme akorát čas odjezdu a nikdo tam není. Takže si počkáme na zelenou, vidím, že to ukazuje šipku, jako by se za chvilku mě mění nic směr, takže čekáme na zelenou, my zahlásíme další zastávku. Następný přestanek Vilča viadukt. Tak, Vilča viadukt, to je pět tam vzadu, to už se vlastně napojíme tam na tu linku, kde jsme jeli minule. Šup, šup, zelená, kde je? Už máme zpoždění. No, co tady nalezneme? Počkej, já se musím kouknout taky tam. Vy se stěžujete na zimu, ale myslím si, že tohle to by vám mohlo stačit, jako 18,2 stupně. Tak, a co tady je zelená? A, parádička, kaší, je někdo za námi? Ne. Tak. Před jízdou jsem etankoval, mám přece jenom 55% paliva, takže není ani potřeba teďka během linky zajíždět a tankovat. Přece jenom z 50% paliva si vystačíte. Takže je to parádička. No. A jsme tady. A jsme tady dokonce ještě mnohem dřív, než jsme měli být, no ale tak.
Když vyjíždíte tam z té zastávky se zpožděním, tak jste tady vždycky radši dřív. Tak, zastavíme. Otevřeme oba dveře. Dobrej. Tak, vypneme blinker, můžeme se přichystat k odjezdu. No, jako, vlastně jedeme... jak to říct... Prostě tady ty zastávky vlastně obsluhujeme skoro stejně jako tamta linka, no, s tím, že... Dobře si pamatuju, jak jsme se tam vlastně dělali. To mě ani nepostižovalo, jo. Dobře, no. Następny przystanek Komuny Paryskiej. Tak. Vlastně to je ta sama zastávka a zase se venku vrtá, no. Už já neulivním, tak aspoň budete mít estetický efekt vedle. Nebo spíš pozadí budete mít estetický efekt vrtání. Jak kdybychom jeli někde, jak kdybych tady měl otevřený okýnko. Počkejte, to můžeme udělat. Dejme tomu to, že vlastně venku vrtají. Třeba to posloucháme. Teď jak jedeme v jízdu. No, to se dá dělat, no to už nikdo neulivní. Tak máme tam být až za 2 minuty, tak doufám, že jestli tam budu o minutu dřív, tak to už to radši schytám tam tu červenou na křižovatce jako minula. A taky doufám, že se mi nestane to samé, to co vlastně minule. Že jsem tam měl to 2 nákladňáky, měli jsme to s nimi drag race. A nákladňák si přeřadit, tady už můžeme 50. Tak. Ne, tentokrát jsme první vepředu, takže se nic neděje. Tak, 63 školvin, jak vidíte, tak jo, 58, takže je to ta linka, kterou jsem si myslel, že je to správně. No, vepředu vidíme pana kolegu, co pak jedeš? Jde linku 59, to tady ani není, ne? Jo, je. Aha, to je tady. Zajímavý. Si můžu kouknout, jestli tam třeba zajíždíme. No, to ne. Ale jak vidíte, tak pojďme přes mnoho zastávek. Pojďme třeba to třeba i přes Kamenou. To třeba přes Nový svět, nebo co to je. Tak, koukneme dozadu na cestující, kolik vás tam je, tyjo, jako jede vás dost, jako, to se musí nechat. No, kloubovou verzi tady toho autobusu nevím, teda nemám to, že bych vzal kloubák. To máte smůlu, jako. Jsem si myslel to, že je stačí normální. Mě nejde otevřít? Ne, to mě nejde otevřít. Zajímavý. Aha, to je stávková. To je stávková brzda. Tak šup šup, jako. Jako chtěl jsem jako červenou, ale nechtěl jsem jej jako tak dlouhou. No. A jsme tady. A dejme tomu akorát včas, takže se vlastně nemusím ani stěžovat. Tak, povezeme dost lidí. Snad se nám tam do zároveň jdete. Haló. Dobrej. Haló. Ein normalen Fahrschein, bitte. Mhm. Tady máte navrácení, šup, tady máte lístek. Zavřu zadní. Tak. Dobrej. Haló. Dobrej. Tak. Eine Kurzstrecke, bitte. Ano, jeden zlevněný, nepřestupný. No, konečně. Dejte se s Bohem.
kolik vás jede, jako. Jde vás dost, tak to se musí nechat. Teplota 19 stupňů, stále nám to jde nahoru, jako. Następný přestanek. Jana z Čarnolasu. Ano, takže opět jedeme na Jarnu z Čarnolasu a... Ale víte co, cestující si postěžovali to, že tam mají zimu, tak... Tak ať si pak nestěžují to, že jim je vedro, když jsem tam trošičku zatopil. To vím. Tak. Tady trošičku zvolníme, je to tady, je říct ostrý, ale tak chápeme se. Tady si přejedeme do pruhu a je tam další červená. To je nepříjemné, koukneme sem, nějaký Bauhaus nebo co to je, obchůdky jenom. Tak šup šup šup, jako jeden. No, doprava se může, ale rovně ne, co? Vidím, že tam oranžová je nějaká dlouhá. To ono se čeká, než to. Bude Drag Race auto. Ale v závodě nebudu. Tady máme naši další cestující. Dobrý. Haló. Tak, jedem. Tak, opět další červená. Następný přestanek. Chorza. Ty jo, a to znovu nákladák, jako co to je? Díky, že jsi mě pustil. Tak, příští zastávka Hoža. To je vlastně tady na... To je vlastně tady na Hoži, no. To byl teda blbej vtip, oblouvám se. Tak. Vidím, že tady je to auto, které jsme předtím dobíhali. Tak šup šup, jeď. Tak, tady ten těžký pruh je pro mě, ale to je hovaděno. Tak, máme tady chvilku počkat, vyložíme lidi. No, je to teda dvojdveřák. Dejte mi chviličku, já to teda přibřu. Když tam teda tolik vrtaj, to si nenechám líbit, no a já si myslím, že můžeme i jet. Máme čas odjezdu. Następný přestanek. Pochody přijaždy na žádání. Mhm. Tak, tady nějaká benzínka Orlen, nebo pokud se dívám správně, je Orlen, ale já benzín nepotřebuju, takže tam máte smůlu. Tak a tady je to zastávka na znamení. Nikdo tady ani nežádal zastavení, takže jedeme dál. To je další zastávka na znamení. Tak, tady už to můžeme rozjet na 70. A tam bude někdo vystupovat, dobře. A tak, nic se neděje. Tady někde je Bohumínská, až uvidím tu zastávku, tak začnu zpomalovat. Já začnu už teď. No, to je to, co říkám. Já vlastně Bohumínská, tam vlastně je až úplně záhru.
Tak, tady vlastně nikomu ani nepřekážíme, takže tady můžeme počkat. Kdo vystupuje, jenom pan? Všichni to všichni jako všichni sedí. Aha. Tady, vzadu jsou ještě místa, ale... Jo, vezme celkem dost jako kaštanu, to se musí nechat, jako... To je paráda. No. Co se týče té mapy, kterou jste viděli minule, to je Grunheim, tak tu už jsem se snažil natočit předtím, to bylo s Karosou, to byla linka vlastně na letiště, to byla ta... To, jestli nevím, 126 nebo co to tam bylo na letiště. No, tak se mi to nepovedlo, ale tak... Jak se říká, můžeme to zkusit ještě někdy příště, tak... Pokud dáme nějaký pěkný počet lajků, tak natočíme někdy do příště i tom. No a co se týče toho, tak příštím videu bych chtěl vzít opět nějakou českou mapu, ať už Středočesko nebo blablabla, něco jiného, uvidíme. Vlastně nějakou českou mapu a uvidíme, jak se to celý vyvrbí. No. Jde s námi ještě někdo, nebo? Ne. Vypadá, že už s námi tady nikdo nepojede, tak odjedem. Następný přestanek. Pokoju. Pokoju, příště stávka. Tak, někdo nám to bude opět vystupovat. Máme ale přece jenom čas. Budeme tam mnohem dřív. Tak, je tady 40. Tak, a tady doprava jezdí linka 59, ta jezdí na Věsleviča, nebo co to je? Ne, Věslova, no, já nevím. Prostě, chápete, prostě doprava odbočuje linka 59, to tu my nejedeme, my jedeme linku. Jedeme linku 63. Čau, a ta linka taky 63, ta jede naopak spoj zpátky do Kolontáje. Vidím, že kamion mě pouští, hodnej. Vypadá to, že se poučil z toho drag raceu a radši ty se mnou nebude zahrávat. Úplně děkujem. Tak, máme zelenou. Takže to je parádička. A jdeme k nějakému pomníku. Koukneme, kdo všechno za námi jede a vidím. Aha, dva kamiony jedete za mnou, jo. Zajímavé. Zajímavé, jako by mi nulé, ale tak tentokrát mě nechal na pokoji, tak je hodnej. Tak, tady zastavujeme teda, když někdo chce vystupovat. Tentokrát je pustím, jsou hodný, díky moc. Čau kluci. Nic tam nejde. Następný přestanek. Kolonistů. Tak, příští stavka kolonistů. Prý jsme tady odjížděli v Hamidotu napřed, no ale tak. Já mám teda podle jízdního řádu napsaný, že tam mám odjet, tak jedu. No tak jestli chceš, tak teda pojedu takhle. Pojedu těch 40, když vlastně celou dobu tady je vlastně 40. Tak, furt rovně, pohodička, zákaz předjíždění. Když tady máš tu pruhy na předjíždění, když tady máš normálně to přerušované, to přerušované, že jo, čáry, to, že vlastně můžeš předjíždět, tak je tady zákaz předjíždění, tak
Okay. Já se hádat nebudu, já si otevřu to okno do kořán. V autobuse máme 20 stupňů, někdo bude vystupovat. Je nějaký offroad. To bych si taky mohl někdy zkusit. Tak. A jsme tady. Tak, šup. Naschle. Pustíme auta, máme ještě 20 vteřinek. A, ale je super, že tomu podlou, že je to jeden z mála autobusů, který mu tady funguje tady jak kritika. No, nepoužívá to š, nějaký i divné, že takový ty německý. Takže se tomu ani nedivím. Tak, odjíždíme. Następný přestanek Zagórskiego. Dobře. Tam máme být za chviličku, takže nikam nepospícháme, máme čas. Nějaký parčík nebo ne, tam je nějaký baráček. Vypadá to, že tady něco je. Nějaká, jo, to je další cestička tam k tomu baráčku. Tak to jo, no a tady máme taky nějaké rodinné domky. Je taková klidná čtvrť, no. Jsou vlastně mimo město, nic tady neotravuje, takže to je parádička, tak. Tady snad pojede dost lidí. Dobrej. Haló. Dobrej. Já jen fáka, tak jde. Jasný. Tady je za 2,70. Něco ne. Si můžem poposlednout nejvlastně v motor zvenku. Čekaj. Připadá, že... Připadá, že pevně teda... Fabrika domů. Připadá, že teda... Zevnitř to je to slyšet líp, což... teda dost divný. No tak já se hádat nebudu. Tak, tady odbočujeme doprava. Tak. A jsme u fabriky domov. Naschle. Następný přestanek. Báječná. A, opět jdeme na Báječnou. Jo, tam se mají báječně. Tato mají klid. Někdo bude vystupovat. Je to kousek od sebe, no, takže jo, mají tedy nějakou louku, aby nemuseli fotrovat ti, co dělají ve fabrice, takže mají se tady báječně, že někdo s námi pojede, takže klídek, pohodička. A je, počkejte jenom trošičku, tak. Tak, je něco za námi, ne? Następný przystanek
vykoučen kostel. Tak, jedeme opět ke kostelu tady. Máme nějaký dlouhý autobus, nebo nějaký dlouhý dvoupatrák. Tak, jedeme opět ke kostelu a autobus se nám máme 19 stupňů, což znamená, že moje otevřené okýnko pomáhá. Parádička. Tak, a jsme tady včas. Naschle, tady vystupuje dost lidí, jak vidím. Następný přestanek. Kościelna, Zbilk, na żądanie. Tak, opět jdeme jak z bliku. Tady se vytočíte celkem sranda, jako být ve svém pruhu, jako to sorry. Nikdo nic, jdeme dál. Następný přestanek, Dąbrówki. Tak. Jdeme z kopečka, klídek. Máme tam víc za minutku, takže tam budeme mnohem dřív, ale to je fuk. 40. A jsme tady, no. A za chvilku se to vlastně bude dělit. Tak, zastavujeme u Dąbrówki. Haló. Tak, máme ještě chviličku do Varezdu. Budeme koukat dozadu, jestli tam za námi něco nepojede, když ono zase je to 20 vteřin, jako. Nemusíme tady čekat přesně na čas Varezdu, jako. Następný přestanek. Zamknięta. Tak, zamknięta. Ani nevím, co je, ale vypadá to, že se nám to tam už bude dělit. Jo. Tady se nám budou dělit linky, 58 vlastně jede, jak jsem minule říkal, doprava na Goclav. A 63 odjíždí doleva na Školvin. Takže já se tady přibrzdím, protože budeme odbočovat doleva. Tady si ale potřeboval mě nadejet. Tak, vidím, že kolejka blokuje druhou stranu, takže sem vjedem. Tak, parádička, pojedeme pomalečku z kopečka. Máme přece jenom čas, takže se nic neděje. Protože už jsme v zamknuté, nebo jak bych to nazval. Ježíš, nestěžuj si. Však teď jsem ani nic neudělal. Projíždíme se tedy s nějakým sídlištěm. Tak, tady je zamknutá. Vím, že s námi někdo pojede. Tak. Vyrážíme. Następný přestanek.
nad Odrou Hut. Takže příště zastávka nad Odrou. Jo, vidím, že jedeme kolo kolejí. Nějaký vláčky. To je paráda. No, tak tady bych teda jako bydlet nechtěl. To si užijte. Tak. Někdo nám tam bude vystupovat. Na 40, tak což zvolníme. Tady budeme podjíždět most. Budeme podjíždět pod kolejema. Vlastně kousek, vlastně hned na druhé straně se vlastně nachází zastávka nad Odra. Tak, tady si vždycky dávám radši majzla. Bych byl furt ve svém pruhu, tady je to docela úzké. Tak, a jak vidíte, tak tady je zastávka nad Odra. Kde teda stavujeme, budeme tady čekat ještě minutu, ale tak. To stejně nikoho nezabije. Schválně můžeme kouknout, co tady jezdí. Jezdí tady 63, 102 a 526, s tím, že tady ty dvě linky neexistují. To spíš nemůžete si je reálně jakoby zajet. Tak, můžeme se kouknout tady. Tady. No, je tady pěkné. No, pěkný koleje, jako? Jo, tady. Jako, reálně bych tady asi bydlet nechtěl, protože co to je? Jsou mé baráky zapuštěný do terénu. Tady nějaký podjezd, což je. A jo, tady normálně můžete věřit tím barákům. Hm, zajímavý. Je zavřem a jedem. Następný přestanek. Ceglovky. Tak to ani nevím, co je. Ceglovky nebo co? Ne, Ceglovka. Dobře. Stále 40. Dobře. Jo, budeme opět projíždět přes koleje. Co si stěžuješ zase ty nám? Nestěžuj si. Ježišmarja, to je tak strašné, že? Neustále si musíte na něco stěžovat. Tak, tady je ceglovka, budeme tady vyčekat minutku. Nevím proč, ale jsme tady vždycky dřív. Tady ani na nikoho nečekáme, ani nikdo nechce vystupovat, ale tak. Radši počkáme, se můžeme podívat, kde jsme. Vidím, že ceglovka je tady, takže už jenom cca 12 minut jízdy, takže jsme tak nějak, no jsme vlastně za půlkou, no. Když nám zbývá jenom tady ty zastávky a vlastně Školvin je poslední. Takže. To je parádička, takže už jenom kousek. Další je celulozová. Tak, jdem. No, počkej, kouknem do zrcátka, jestli tam nikdo není. Następný přestanek, celulozová. No, celulozová. Kerm rál. Jako, už teď tam máme docela dost lidí, jako, když se na to kouknem. Že parádička. Máme tam být až taky za dvě minuty. Teda nejsem označený. Nikdo nám tam bude vystupovat, takže to je paráda. A pojedem pomalečku tady furt, že samá čtyřicítka, takže nikam nespěcháme.
vidím, že cestující. Jako pan kolega na 63 zpátky. Vypadá to, že tady jezdí vždycky víc autobusů, no, což se dá i pochopit. Že linka je na 3/4 hodiny, jak aby tady nebyly žádné velké intervaly, tak se vždycky pošlou 2-3 autobusy, no, nebo možná 4, já nevím. Stejně jedu 30 a budu tady mnohem dřív. A tak. Když by tady pak nikdo nebyl, tak někdo mi neříká, že se pak můžu sebrat a prostě odjet. Tak, celulózová. Doufám, že nejsem na přechodu. Ne, nejsem. Trefil jsem to parádně. Parádička. Pěkně jsem se stavil u obrubníku. To se jen tak ode mě nevidí, já se vždycky radši nechávám prostor. No, máme půl minutky do vody, můžeme kouknout po okolí. Tady máme už teda 4 kolejku místo 2. A vidím, že to tady je takový malý, no, tady bych to typl. He? Jsou 2 objekty v jednom, ne? Jo, tak to jsou 2 objekty v jednom, no. Snažil se udělat asi radnici svěží a moc se mu to nepovedlo, ale to je fuk, no a jinak. Jinak je to tady asi klidný, jakoby. Myslím si, že kdyby sem dali tu zeď, tak je to tady klidnější, ale tak. Já nikomu. Następný přestanek. Skolvin Dvořec. Dobře, já své názory nikomu nevnucuju. Ten cápek tam tady zaparkoval dost na hovno, ale tak. Jeho blbost, pokud mu to otáhnou. Tak zákaz předjíždění, to je jasný, když tady máme nastávku. Skolvin Dvořec. Jsem si otevřel přední. Nevím, už jsem zvyklý otvírat oboje. Następný přestanek. Stoučenská. Stoučenská. To je hnedka tady kousek, odsud bych typnul. No, máme tam přes 2 minuty. Budeme tam opět o minutu dřív. Pozor, děti. Dobrý je, že tam máme, jsem chtěl říct, záliv. Prostě máme tam to místo, abychom tam mohli zajet do té zastávky. No, jsme tady o minutu a půl dřív. No. Když by někdo jel za mnou, třeba když by jela linka 102, jo, když by tady třeba byl naprogramovaný AIčko. Se můžeme podívat tady po Stolčinské, vím, že tady mají zahrádky, tady opět už je to zpátky na 2 kolejce, takže 2,5 je někam jinam, tady máme takovou dlouhou nudli, takže klídek a máme tady asi i školu. Že slyším zvuky dětí, jako by si hrali v tělocvičně. Já vidím, že tady opět budeme přejíždět přes koleje, tady zádu, takže tak, no. Můžeme ještě lehce kouknout po autobusu, tohle jste u mě, tohle jste zádu. Ale nevím, co je pomaličku, to je fuk. Tak, jasný. To jsem nemyslel, že chci zapnout stěrače. Tady jsou čudliky na nic. Normálně mají využití. Ještě někdo? Se pak koukneme dál, pokud budeme mít opět velký náskok. Tak, jdeme.
przystanek Wodna. Příští zastávka Wodna. No, jak jsem říkal, budeme přejíždět opět koleje. Po druhé, vlastně poprvé jsme podjížděli. Po druhý, pak jsme poprvé vlastně přejeli a teď přejedeme po druhé. Nesvítí nám žádné světla, že můžeme normálně. Tak a tady je zastávka Wodna, tady budeme včas. Teď se jenom... Já nikam nespěchám, takže pokud jsou ty zastávky od sebe jednu minutu, tak je jasný, že tady budu akorát, než aby ty zastávky byly od sebe dvě minuty. Včas vystupte si na shledanou. Dobrý. Następný přestanek. Nový svět. Takže příště je také nový svět. To tam jsme taky do minutky prý podle všeho, tak... Není potřeba nikam spěchat. Jdeme v klídku celou dobu, je tady prostě 40 neustále, tak jezdíme 40. To stejně jsem tam vždycky dřív, než bych tam měl být, no ale tak. Chci říct, to už jsou blbě nastavení jízdní řády, ale nechci kritizovat autora, abych to asi nezvládl nastavit. No, vidíme. Vidíme dalšího kolegu na 63, takže... Čauky. Orlovská na žádání. Orlovská na znamení. Tak, vypadá to, že tady jezdí 4 spoje. Vždycky postupně, takže se není se čeho bát, že by autobus se sdělil jednou za 3/4 hodiny nebo za hodinu. Vypadá to, že tady vždycky máte víc, takže tady vždycky máte více spojů a máte klídek. Jsme prý měli být dávno na Orlovský, ale jsme prý o 12 vteřin zádu, jo, a teď budeme zajíždět sem. Teď budeme zajíždět. Doleva. Školvin doleva. Stávka na znamení, někdo vystupovat nechce ani nastupovat, takže obsloužili jsme, jedeme dál. Następný přestanek. Artilerijská. Artilerijská, už jsme tam prý měli být, no ale tady to je jako co? Zastav, dobře. Se koukneme, nic nejede. Tak, jedeme dál. Tady vždycky dávám radši blinker. Jak jsme tady měli být, a tady opět nikdo není, tak jedeme dál. Następný přestanek. Górnicza na żądanie. Tak, příští stávka. Górnicza na žádání, na znamení. Takže jedeme dál. Trošičku to tady protáhneme, toho mana. Takže paráda. A vypadá to, že tady budeme opět dřív, no, o půl minutku. Pojede se mi tady někdo, pojede se mi pán, no tak konečně budeme taky někoho nabírat.
Vypadá to, že pán chce jít na školu, vím, dobrzdí to, dobrý. Kaž čas? Čas. Haló. Udej. Tak, jdem dál. Następny przystanek. Kamienna. Tak, příště to je Kamenná, to už bychom měli být u naší konečný, ne? Ano, Kamenná a Školvin, takže už... Že už budeme na naší konečný, takže bychom vlastně na Kamenný ani vlastně nemuseli čekat. Prostě tady zastavíme, obsloužíme, jedeme tak. Zastávka Kamenná. Název heute der Michael Schumacher, ja? Za co si stěžujete, však jsem jenom začal pomaličku brzdit. To jsou dementi. Ach jo, to nemá se ani cenu vyjadřovat. Następný přestanek. Skolvin. Tak, příště stavka Školvin. No, nazvíš Skolvin. Já tomu říkám Školvin. Jako škola, že jo, tak. Vždycky jsem tomu říkal Školvin. To pro mě to bude Školvin a nazdar. Tak. Prý podlešel za 5 minut v odjezd zpátky, to už ale nepojedu já, to si vezme třeba někdo jiný. Jeli jsme 3 čtvrtě hodinu sem, tak to by vám mělo stačit. Tak, paráda. Já trošičku přidám na to 50 a jsme tady, Školvin, konečná stávka. Velmi jízdní řád, jak vidíte, všude jsme byli včas. Odjet za 4 minuty to nejedu já. Tak, schodíme si linku. Zavřeme dveře, zaparkujeme to... Teď se zkusíme to zaparkovat tamhle dozadu. Jo, ještě si vyhodím jízdní řád, tak. Já vím, že to je jedna směrka, ale tak. Počkej, tady to je jaký jedna směrka, ne? Jo, to je jedna směrka. Aha. To je obou směr. Já vím, že by se to nemělo, ale tak nebudu tam překážet ostatním kolegům. Tak počkej, jak to tady teď ale uděláme. Počkej, tam je paní, ne? Ne, dobrý, ještě můžu couvnout, já si myslel to, že tam je málo místa totiž. Ale tady máte krásný rozhled. Máte krásný rozhled na to, jak parkuju. Takže trošičku to srovnat k obrubníku. Oj. Nikdo neviděl. Tak. Taková ta klasika, zavřem okýnko. Otevřem přední dveře, na motor, zatáhneme ručku, dáme sem radši varbliky z toho důvodu, že jsme proti směru a chápeme se. Vypneme navigaci, vypneme tohle. No a to by bylo z dnešního videa všechno. Já děkuju, že jste si užili dnešní linku 63 z Kolontaj na Školvin. Ano, bylo to video na přání, takže doufám, že jste si užili. Pokud máte třeba nějakou další linku odsud z projektu Štětín, nebo třeba z jiné mapy, kterou chystám na dna, nebo třeba jinou mapu, kterou byste chtěli vidět, samozřejmě některý mi můžou fungovat, některý ne, já vám to tak napíšu. Tak to je bylo všechno, mějte se a někdy příště u dalšího videa, zatím se mějte a čus.